Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír a vedle mě stojí spokojená Denisa Kneprková. Deniso, stříbro, mistrovství Slovenska, gratuluju, jak se cítíš? Ďakujem veľmi pekne, tak cítim sa určite super, je to skvelý pocit. Ty si mě zaujala už před několika lety a si závodnice, kterou můžeme charakterizovat tím, že se zlepšuje každým rokem. Jak je možný, že to dokážeš? Tak tento šport ma veľmi baví a snažím sa stále zdokonalovať a stále ísť vpred, tak aj sa oplatil, myslím. Už víš, co ťa čeká dál? Je to mistrovství Európy? Tak ešte mám nomináciu na majstrovstvá Európy juniorov, takže dúfam, že sa podarí a že sa nanominujem aj na majstrovstvá Európy. Bola by som veľmi rada. Zajímá ťa tedy spíše start medzi juniorkami než medzi ženami, je to tak? Určite áno. Je tady to tvoje poslední sezóna medzi juniorkami? Nie, ešte budúci rok vlastne budem celý juniorka, takže ešte budúci rok ma čaká medzi juniormi. To je obrovská šance pro tebe urvat co nejlepší výsledky, protože vlastně si napřed před těmi mladšími závodnicemi už víš, jak budou vypadat ty další dva roky, podzim, jaro, podzim, z tvého pohledu. Zkusíš třeba obě mistrovství světa i potom? Tak určitě bych tento rok chtěla zkusit mistrovství světa a jak se podarí, určitě budu soutěžit i budoucí rok. Uvidíme. Je příprava každým rokem lehčí nebo těžší? Tak pokiaľ vám vie tréner nastaviť správnu stravu, správne tréningy a hlavne to robiť zdravo a s rozumom, tak je to o mnoho ľahšie. Ty postupne zbíraš skúsenosti. Užíváš si tú prípravu víc nebo míň? Užívam si ju čím ďalej, tým viac. Nie je to pre mňa až také náročné, ako to bolo predtým. Naučila som sa nové veci, pozbierala som nové skúsenosti, čo sa týka aj súťaží, takže určite fajn. Je pravda, že tím nejdůležitějším na konci přípravy je udělat výsledek, nebo je to forma? Myslím si, že aj výsledok, aj forma zodpovedají tomu, co by mali ty úspěchy obsahovat, takže myslím si, že oboje. Jak se ti pojede domů s krásným pohárem a stříbrnou medailí na krku? Tak určitě super, jdem se napapať. Super. Co si dáš dobrýho? Tak nevím, určitě pojem na nějaký to McFlurry, určitě. A na čo budeme mať potom chuť, uvidíme. Děkuji za rozhovor, ať se daří asi hlavně na Evropě. Ďakujeme, ja veľmi pekne. Majte sa. Díky, gratulujem.